A pojďme na to, první kolo. Valenta ve dvojáku, takovým klasickým boxerským. Patrik zatím pěkně pracuje tou přední rukou. Dlouhá kombinace. Přijde mi, jako by si Valenta zatím Patrika četl, čeká, co, s čím přijde, co udělá, a pak, až to začne rozjíždět, což v boxu bývá poměrně častá taktika. Přední rukou, teďka pěkný zadní overhand od Valenty. A teď promáhl. Vycukávací bitva. Valenta zatím stále čeká a nechá iniciovat Kincla. Je to tak, myslím si, že to první kolo mu chce nechat záměrně. Což by se nemuselo vyplatit, přece jenom máme jenom 4 kola. Určitě, souhlasím. Je to zajímavá taktika. Ale když se Patrik dostane do té kapsy, tak Martin Valenta hodně dobře kontruje. No, zajímavý. V každém případě řekl bych, že první kolo pro Patrika. To určitě. Uvidíme, s čím Martin Valenta přijde druhý kolo. Pojďme na druhé kolo. Valenta ze začátku v tlaku, bez úderů. Tvrdý spodek. Další takový. Přijde mi to, jako by se Valenta připravil na nějaký kauder, že to bude spíš spolíhat na jednu, dvě tvrdý rány. Zatím to tak vypadá. Hej.
Tady ten pravý overhand, kdyby tam trefil. Což se nestalo. Patrik trochu na MMA styl zaklinčoval. Teď on to trefil pěknou přední. Valenta promáchl zvedat. No, lítá tam, musí se na to Patrik dávat pozor. No, teď pěkně zapracoval předním direktem. Řekl bych, že pro Patrikův styl je tenhle přední direkt hodně signifikantní. Přijde mi, že z něj hodně umí těžit a hodně s ním dobře pracovat. Věci hezky povolil. Pěkně tvrdá kombinace. Následně svázání do klinče. Pěkná práce. Přijde mi druhý kolo hodně v podobném tempu jako to první. Valenta se stále snaží tlačit, ale pořád většinou bez úder. No. Pořád jenom chodí dopředu s rukama ve dvojáku a čeká na tu správnou chvíli, kdyby vyslal nějaký ten KO úder. No, Patrik začíná útočit hodně na spotky. Což si myslím, že s tím dvojákem, který Valenta má, je moudrý. Přesně tak. Pěkný zvedák. A zase ten spodek. No, má to kolo asi zase pro Patrika. Určitě. Dvě kola pro Patrika, v každém případě zase si myslím, že se Patrik za ty dvě kola mnohem víc nadřel než Valenta, takže pokud by Valenta měl přijít s něčím novým a něčím jiným, tak si myslím, že to je právě teďka ve třetím a ve čtvrtém kole. Tak pojďme do třetího kola. Valentův roh hned z začátku hecuje svého svěřence. Teď Patrik hezky zaboxoval z ústupu a krásně to dokázal otočit. To je tvrdá kombinace. No, pro změnu svazuje Valenta. No, potřeboval se chvilku odpočinout. Dobrá zadní od Valenty. Hezký zvedák. Divím se, že Valenta tak hodně tlačí Patrika. Divím se, že to nechce nechat spíš na dálku, na dlouhý ruce. Myslím si, že spíš Patrik by měl být ten, co zkracuje. A teď dobře trefil. Valenta lehce zatancoval. Zvedák. Ale stále je v zápase.
To je už vidět i řádná demič. Teď mu tam prošel zadní hák, přední zadní. Krvácí z nosu pořádně už. Jo, myslím si, že je škoda, že Valenta zůstává u těch jedniček, že boxuje jenom jedním úderem. Potřeba by k tomu něco přidat, protože na box je tohle to strašně málo. To jde vidět právě u Patrika, že když zapojí delší kombinaci, tak většinou boduje. Je to tak, korek, Valenta se hodně balí, tak sem pak otvírají okýnka, kudy může Patrik trefovat a využívá to. Posledních 10 sekund. Pěkný zvedák na závěr kola, moc hezky trefený, super. No a pokud chce Valenta vyhrát, tak bude muset v posledním kole Kinsla knockoutovat. No, jsem zvědavý, co trenéři poradí svým borcům do rohu. Jestli to Patrik bude čtvrtý kolo takticky spíš si to pohlídá. A nebo bude pokračovat ve stejném stylu. Přijde mi trochu, jako by Valenta ten zápas trochu zaspal, jako by se do něj nedostal. První kolo, první dvě jsem čekal, že si Patrika čte. A tady v tom třetím mi přišlo, že už Patrik ten zápas hodně přebírá. Určitě, určitě. Tady vidíme tu sérii zvedáků. Patrikovi tam ty zvedáky chodí skvěle. Tak jdeme do posledního čtvrtého kola. Opět tvrdá zadní. Valentu v rohy stále nabada, aby zkracoval vzdálenost, místo toho, aby využil těch svých dlouhých rukou. No a kdo ví, jak je zvyknutý boxovat taky, já jsem ten čekal, že bude spíš na dálku, ale třeba přišli úplně s jinou taktikou. Ale zatím se nezdá příliš efektivní. Krásný zvedák z ústupu. A ten zadní overhand pěkně trefil. A druhý takový. Valenta už toho začíná mít dost. Patrik se jenom nesmí nechat zbláznit, aby si nepřišel právě pro ten overhand. No, myslím si, že za ty 3,5 kola už si to dokázal přečíst. Valenta dělá hodně podobné údery a pořád zůstává u těch jedniček. Máme tady minutu do konce zápasu. Hezky, pěkně dlouhá kombinace. Valenta stále tlačí, ale bez úderu. Thank you.
další pěkný zvedák. Pěkný dva spotky. Pěkný zápas, řekl bych, až skoro na jednu branku. Přišlo mi, jako by se Martin Valenta nedostal do zápasu. Určitě, tak vypadalo to, jako by zaspal ten začátek a potom už Patrik Kincel nedovolil se do toho vrátit. Přesně tak, tak dlouho čekal, až to prospal. Tak pojďme si vychutnat vyhlášení. Poprosím oba borce do středu oktagonu. Jedna ruka půjde nahoru a tu ruku zvedne Honza Frána. Dámy a pánové, vítězem tohoto posledního dnešního duelu v klasickém boxu se stává borec z Modrého rohu Patrik Kincel! Terminátor Vémola!